co? Když jsi byl nedotknutelný. No asi takhle, z naší strany. Ale z naší strany je fáčkou otevřený přední a zadní dveře. Z jejich strany je v rozbití jenom přední okýnko. Jo, rychle musí ho fáčkat. Jo, já, ale potřebuji, aby se to tam jde. Aby se nás viděli, tak potřebujeme, aby se nebyli tady, ale byli tady někde. Dej mi pod sem a pak tam doběhneš. Zajímavý padou třeba. Už? A vás je víc, tak nekecej. Páčko a prohlazujeme se.